Vážení přátelé, dámy a pánové, máme tady 10. epizodu, tudíž 10. mizi spádu Trojzubce a řecké kampaně. My jsme minule otevřeli, nebo respektive zamezili jsme otevřením nějaký brány. No a hrdinové se snaží uniknout z podsvětí pomocí stínu. Mise se jmenuje Cizinci a mám formu, takže doufám, že to bude stejně dobře, jako to šlo doposavat. Já vás samozřejmě vítám u této epizody, díky, že stále tady sledujete a i vy, co tady jste noví. Budu rád, když zachováte přízeň, dáte třeba i ten like. A bez dalších keců, jdeme na to. It'll take a lifetime to tunnel through this. The Cyclops said there were other ways into the underworld. That means there are other ways out. Okay. Shades. Hey. The dead. We are strangers to this realm. Oni dobře mohou nám ukázat cestu jen z tohoto místa. They can show us the way out of this place. Tak jako za ní mám mít nebo co? Jaj, pomoc. Hledejte stíny. Okej, okay. Jdu hledat stíny jak blázen. No, stíny šly tímhle směrem, tak já půjdu taky. Tady si myslím, že není asi moc co jako zkoumat. Jaj, ale pomocí stínu. Takže pomocí stínu, Nazdar, hrdina, hero, Aniky. Ty to stíny mohou vidět bojovat za nás, ale měli bychom být opatrní. Sbírat jeho ztracené relikvie přes hádovou říši, ty kukso, to je nějaký dramatický. A nebudou mi tady chodit reinforcement posily? Jaj, ajaj. Ty kukso, bojím se. Hej. Hrdinové, hlavně hrdiny potřebuju, ty platí na ně. Etimos. No to mi to moc nezbylo, člověče. Kolik jsem, když jsem skoro mrtvej. Co ty stíny? Lol. Hej, lodě mrtvých nějaký, pěkný, to je pěkný. Mají to tu vychytaný do nich. Do nich! Ty kukso, tady jsou. Jaj. Stíny. Tekton. Ty to přece nemůžu projít. Nemusíš, jo? Zkusím takhle takticky. Ty hrdinové by to měli jako zavdat, že jo, ale... Ale ty vojáci teda nevím. To jsem asi trošku... Prostagma? Ty hrdiny jsou fakt jako dobrý, ale... Nevím, jestli jsou až takhle dobrý. Zabijím. To vlastně nebyla dobrá taktika. Jako mám blesk ještě, tak to vydrží, ne? Mal jsem kompletně bez vojáků, jako. Stíny všechno pryč. A teď se možná něco objevil. Minotaura bychom jaký měli zabít asi v pohodě. O ty hrdina jsou silný, to je boží úplně. Jakýho ducha nebo něco mi dej. Duch báješ, ne? Co to je furt málo? Sbírej 3 hádové ztracené relikvie. Jsem ještě našel ani jednu. Ha. Ale zkusíme. Tady měl být teda jedna, jasný, chápu. Ale ty nějaký reinforcement nebo posily nemám? Nemám. Ha, to je docela vtipný. Jsem si to tam vybil všechno na těch... No tak hej. Prostagma? Možná tady by mohli přijít na nějaký jednotky nebo něco, nějaký bonus tady dostanu za tohle. Bez tak ne. Byla mu udělala síla bronzu, jo takhle. Jasný.
A tak ty hrdinové, jako oni to zvládnou víceméně sami, no, v tomhle tom směru, ale... Kde je ten duch? Proč nemám to ducha? Ty jako mizí, nebo? Pojď, rychle to projdem, zkusíme. Zkusíme. Vůlome. Prosím se, esto. Lejde? Kusu se tohle pro boha. Ne. Esbolí. Tady si získám nějaký jednotky. Bum. Prostagma? Etimos. Proseke. Prostagma? Leje, kalos. Etimos. No tak když jsou to ty mýtický, tak bum, ne? Ty kokso, a minuta tady v pytli. Do něj, do něj! Nebudu ještě dávat štíty, nebudu. To jako... Easy. Ty hrdinové jsou hrozně na bustin. Jsme spaseni. Co je tohle? Mantikora? On si tam uvězněný, to je neuvěřitelný. No, to je dost, jsem si říct, tak pojďte pomoct. Tak, máme nějakých kolik, jako zatím dobrý. Tady ty mise zatím ještě mám ten bronz, to ještě jako využiju. A jdeme jak páni zatím. A tak to má být. Tak, to měla být druhá relikvie. Pojď, zabít. Kuksu, těch tu je, takže bronzík. No možná brzo zbytečně, ale je. Proč nezabijete tohle? A proč zase mám tak málo jednotek? Tak Malista. Etimo. Zatím easy. Tady bude duch asi u. Tak, tady dostaneme druhou relikvi. Sice jí teda hlídají nějaký červy, ale to asi by mělo být celkem v klidu. Vojsko asi žádný už nedostanu, co? To bych to chtěl si jako víceméně moc. Tady furt budou ty lodě. Tady jsem, no to jsem neskusil pozdě. Já to zvládnu, nejsem to. Čtyři hrdiny, co bude mě říkej. To je přece jasná vize. Pojď, vem si relikvi druhou Hadesovu. To dostanu za sílu nějaký hněv. Obnovení je bombica. Tak a čeká nás poslední cesta. Tady se nám to nechce odkryt. Proč je nezabijete? Nějaká zma vůbec se bude nechtě jako pohybovat tady koukám. Přes vás přes řeku Styx, ale ty si poznal ty podpůry. Kam mám plout? Tudy asi ne. Nějaký potvory si mám dát pozor, já se bojím. Nehma. Jaj. Co tohle to je? Prostagma. To jsme taky asi měli zvládnout tohle podle mě. Krakyni. Prostagma. Lejde. Prostagma. Lege, hetimos. Prostagma. Dělej! Lege,
A hero has fallen. Tak to bylo asi jedno, kterou hoď, ale bohužel to s těma hrdinama. Prost tak má. To dost mi to jako ublížilo, on ten kraken docela nechci nějak. Ale chybí mi třetí ten a ještě mám to léčivo, tak by to mělo být asi v klidu, ale počkej, co jsem tady nechal? Jdeme si v pohár, matka příroda. Počkej, počkej. Lejde. Prostagma. To je nějaký. Lejde, hetimos. Prostagma. Prostagalos. Lejde. Lejde. Prostagma. No, jsem tři hrdiny jako. No, tak hej. Etimesto. Životy žádný, tak je pecka. No nic, tady mám to léčení, to mělo dělat stračit na poslední. We are rescued! We are rescued! No tam jsem přišel vodost, tam jsem to zahrál blbě, ale to je jedno. A, hrdina nebo co? Co to máme dělat? Zachraňte všechny řecké vojáky. Estalos! Etimos! Mám. A co mám jako dělat? Jak je zachráním? Já bych strašně rád, ale musíte mi říct jak. Nevím, nevím. Snažím se. Tady něco z toho vyzerá a vychází, ale nevím. Tu se blížím k poslednímu domu. No nevím, jak se zachraňují, sakra práce. Mám raz, dva, tři hrdiny a tři kentaury, takže bych měl být relativně furt v klidu. Tady něco bude určitě, 100%. Uva! Nic, tady co máme, ale jako nevím furt volitelné. Zachraňte všechny řecké vojáky vězněné v propadlišti. Což já vím. Což já vím, kde je propadliště? Nic jsem se snažil. To je tady to, ale jak se k tomu jako leze? Ty kokso, tady jich je. A proč jako neútočí? No proto, no dělej, ne? Tam necháte v ty hrdiny v tom jako se topili, jste dobráčci, dobrý, tě. Tak poslední cesta k Hadesovu tomu. Měl bych to uložit a to dám na poprvý, to mi neříkal, nemám ty podporní ty. Jadí, to zvládnu. Počkej, mám jenom tři, jo, jsem se lek. Voda. Zíru je spolen. Pohodička, úplně knaklid. Hrdinové jsou moc, no tak je proti mýtickým, kdyby to byli vojáci, tak jsme trošku jinde na tom, ale... Bouře s bleskem, seslaná hero, jaj. No ale ještě jsem našel ty vojáky, evidentně, jako nechci nějak... Sbírej tři hádové ztracené, to jsem udělal. Mám bouři, a co teď? Teď se musím dostat kam? Uložit, moment. Tak, takže počkejte, tak kam máme zít, kam mám jít? Když na začátku to víme, ale... Tady mi to jako furt ukazuje, to jsou spíš jako... A ten štít? A Dionysův pohár. Jako to, že bych zapomněl? Ne. Můžu jako sem to proto skočit, ale...
odplujte někam pryč. Lege. Vy to seberte. Malista. Vážně. Vážně. A. Ho, tady se nám otevřelo. A tam se dostanu jak, prosím pěkně? Že by jako po vodě zase, aha. Jeri, tam budou se krakení bez tak. Hetimo. Jaj. No to nevím teda. Budu muset možná zariskovat. Já chci nějakou, no měl jsem jít nějaký lepší lodě, tak. A pojďte. A zkusíme to proplout. A zkusím teda nebojovat. Zkusím vyložit zdrhnout. Protože já se musím teda vylodit někde. To je jako tady, kdyby se to procházelo. No tady to bude podle mě 100%. Lege. Aha. Tak ne. Prostagma. Přinesl relikvie do chrámového komplexu, no jasný. Celý mě to zmátlo. Tak, ale všem pozor, tam se ještě něco bude dít, nemám ty blesky jen tak pro nic za nic. Blesk a hněv Dionysu, Tak, mám. Přinesl relikvie do chrámového, jo takhle, do chrámového komplexu je myšleno. Malista, Hezboli. A kudy tam půjde? Aha, tady je cesta, to je hrozný, to vůbec není vidět, jo. Lejže. Okej. Okay. Etimos. Tady je útok někde, jo. Joj. Etimos. Prostagma horo. Prožeše. Zabít. Etimos. Ne. Pojď do chrámového komplexu, pojď. Co vlci po mě jdou, proč vlci? Tři hrdiny mají zatím v pohodě. A dostanem se, probojujem se. Probojujem se, ještě mám blízký, kdyby hořilo. Tak já je použiju. Nebo ještě ne. Tak jo. Ještě ne. Mýtické stvoření do titána, všechno do titána. Kok se mi to fakt vzládnou, jsou úplně ďáblové, tyjo. Sice ten už je mrtvej skoro ten jeden, ale... Fakt, ale v obou všichni mají tři ty. Jo, tady jsem teď jako hodně dostal bídu. No ale mám ještě ty blesky furt, takže bych měl být hodně v klidu. Malista. Hezboli. Pojďte to projít rychle nalákat na sebe co nejvíc, tak. Pojď. A doneste to do toho chrámu. Když by ještě někdo přišel, mám blesky. Náš úkol je splněn, ztracené reliky jsou vráceny. Ani jsem nepotřeboval ty blesky. To je zajímavý, to je desátá mise, to je čím dál lehčí skoro. A ještě to přijde, já se nebojím, ještě se zapotím, ale jsem rád, že můžeme takhle spolu trávit často. Tyto dny u Age of Mythology, a baví mě to, ten příběh by člověk neřekl, je to strategie, ale co je to takový, jakože pěkně na ty epizody. We are lucky that one of these honors Poseidon. It is no use. Why does Poseidon not respond? Perhaps it is another who favors you. What of Zeus? Hey. Everyone go! Quickly! Move! We should have opened
the first gate to Tartarus. And if you had killed the Atlantean when he came to take the trident back from you, we would have. What if he escapes the underworld? What if he does? He isn't going to gather an army and bring it to Egypt before I've let the old one out. What of the Egyptian gods? Only Osiris would stand against us, and Khemsit claims Set has seen to him. Excellent. If Arkandos does manage to escape Erebus, he will not escape me again. He had better not. Poseidon wishes his sons return to power. No man from Atlantis will stop this. Tam jsou dva na té loď. Parádička, ty. Vstupujete do egyptské části kampaně. Chcete si prohlédnout krátký egyptský tutoriál? No tak vzhledem tomu, že tato epizoda byla kratší, tak určitě chceme. When playing the Egyptians, there are three things to remember. First, the pharaoh is one of your most important units. He can be tasked to empower different buildings in your town. Empowered buildings train military units, research improvements, and attack faster. Laborers, fishing ships, and camel caravans will drop off more resources at empowered buildings. The pharaoh can also empower foundations, speeding their construction. In combat, your pharaoh is very strong against myth units. You only have one pharaoh, so use him well. Second, the Egyptians gain favor by building monuments. 5 different monuments are available, but you can only build one of each. You will gain favor faster with each new one constructed. Each major god provides a unique bonus to your monuments, so place them wisely. Finally, most Egyptian buildings are either free or cost gold. However, they take a long time to construct. Remember that your pharaoh can empower a foundation to speed this process. Krásná práce. To jsme si pustili vlastně i v kampani Zeuse, takže to ještě možná potom dáme jednou příště. Takže nás čeká nová kampaně, udělali jsme teda Gréce, jestli tomu dobře rozumím, či? No, tady by to chtělo asi ukončit, protože to už je zase další mise evidentně. A už nám to tak jako nenavazuje, tak jak by si představoval. Každopádně, díky, že jste tu byli a u další epizody se zase uvidíme.